vůbec nevím, co se tam děje, to je tohle za kopce. Takže teďka Petr Blaha nám řekne, co se tam na druhé straně vůbec děje. Takže se nám také chci šiknout do řady. Nevím, co bude dál, zřejmě potřeba zatleskat, zatleskejte jich do toho hlavní. A vy máte to se dá dělat na ty motorce. Takže potlesk, borcům za Němsko a hodně pěkně zpátky před ramku, ať to lítá. Počasí vám přeje, co si přeje víc. 3 hodiny prej. Jo, tak teď už to tady Kamil vysvětlil, Kamil Česák, otec Matěje Česáka, který dřív jezdil, myslím, enduro, že jo, Kamile? Stojí tam pod tou rampou vedle Petra Piláta staršího. To je prostě ty rodiče, jak to těch dětí běhají. Tak, no a v zásadě v tuhle chvíli tedy jde o představovačku všech jezdců, tak já si Perníka nechám až na úplný závěr a počítám si, že kluci tam vyjedou, zamávají a sjedou se dolů a mezi tím si něco o nich řekneme. Takže jako první přijíždí guru českého freestyle motocrossu. Bývalý motocrosser v sezóně 1993 byl 76 bodů mistrovství světa, to znamená skočil 14. na světě. Byl první Evropa s backflipem v roce 2003, přečkal všechna zranění z motorovou skupinu, skvělou manželku Martin Vojčava Natálku a Petra Nikolůčeru, dal vrcholné, kde dovolal Vaňa Diesla, kde ten motor X a jmenuje se Petr Tuchta Tucha! Nadzadu přichází, tak to zvedáme na ty ruské jezdce. So now the Russian racers, the first who will get in there. První, kdo tam pojede, je závodník, který dělá freestyle motocross od roku 2005. Tak vidíte, že to je Ondra Záruba z Valíček, tak nebudeme říkat ruské jezdce, řekneme si Ondru Zárubu. Po operaci na mene skáče, přešel znovu zpátky na 250. Od roku 2010 dělá backflipy, letos dodělal maturitu, je to tak, doufám, že jo, maturitu, všechno za jedna prej, jo, čer? Jo? No, za dva, jo, dobře, všechno za dva. A ještě připomenu, startuje do Simparku, Velosparku. A teďka je tam, už tam vidím Matěje Česáka, od 8 let dělá freestyle motocross. Učí pilníky hůfta, prošel si pět pár zraněními, ale přezvládá už zase léta. Všude i doprovází, jak jsem zmiňoval, Kamil Česák, jeho otec, který dříve jezdil na enduru. Matěj Česák skáče na motorce a zvládá to též perfektně. Tak myslím, že 12 let to bude tak, ne? Kolik? 12. Tak no a teď tam jediná žena, Kristýna Vítková, od roku 2008 jezdí, mistryně České republiky ženského poháru, samozřejmě motocrossu, skákala backflip, s Petrem Pilátem tandemu, tady Dufum titul si to zkouší sama, už to trénuje, zvládá to skvěle a nejlepší nebo nejoblíbenější trik je Superman a pak taky Kankan, tak uvidíme, který bude pro nejlepší. Kristýna Vítková! Tak a další, kdo tam přijíždí, je Topley alias Tomáš Pisáček, bydlí v Bylnici. Má to blíž do Průchova, než do Uherského Hradiště, kde většinou startuje skáče. Je to vynik, je to ohromný znalec whisky a také punk rocku. A jak jsem říkal, Evan Lisácek, jeho starší brácha v krasobruslení, to jsou zkušenější krasobruslení, ale zase Tomáš Lisáček je lepší v freestyle motocrossu. Tomáš Lisáček! Ale jasnou. Tak to se zvedá, kdo tam teďka vyjede, ty kluků už tam moc není, myslím, že už teďka je tam jenom trojice ruských borců, ruských bohatýrů. Jsou to naše každý, ještě Zdeněk Kosák, no jasně. Jak jsem říkal, bydlí v městě, který má název Hluk. A ten Hluk tam dělá přesně Zdeněk Kusek při svých akcích, teď ten nejbližší příští víkend a jinak s motocrossem a freestyle motocrossem začínal ve 14 letech. On vždycky o sobě tvrdí, že se narodil na Vánoce, jo? Možná závidí Kuchtovi, který se narodil na Silvestra, takže se narodil na Vánoce. Ovšem u Fusků je to zajímavé, oni slaví Vánoce celý prosinec, takže on tak bere, že prostě na Vánoce se také narodil. Jinak, jak jsem říkal, Hluk u Uherského Hradiště, příští týden akce, každopádně jeden z nejzkušenějších českých freestyle motocrosserů, zvaný Fusa, Zdeněk Fuse! A teď už to opravdu vypadá na ty ruské bohatýry, takže teď v červeném by to měl muž, kterému je 21 let, a jestli než jeden z těch tří freestyle motocrossů v Rusku, jestli Nice Motor Jump a jmenuje se
jede, jmenuje se Nikolaj Ivanko. Nikolaj Ivanko říká, že miluje svou ženu, motorky, celou rodinu. Naposledy skákal na Rudém náměstí, ale jasná krásný polšťak. A teď vidíte, je tady Čerčanek, takže je to taková, trošku takové srovnání, že tady se představí tileti. Doufám, že to je opravdu, on tak jezdí, Night of the Giant, mistrovství světa. V VIP contestu čekejme pořádné VIPy. Skoro bych řekl, že budou skoro takové, jako dělá Petr Kuchař, tak dělá velký, ale tohle budou možná ještě trošku větší. Takže jeden z bratů Jerigenových, Mikael Jerigen! Všichni tam mají ty modré Yamahy a budeme rozhodovat pouze podle toho, co mají na sobě. Tak tohle je oranžová barva a je to Yamaha, to je 25. A je to takový mužem v Rusku, který skočil backflip, teď má sice zlomený prst, ale funguje. Perfektně je to mladě a jmenuje se Vladimír Jerigen. Tak no a už tam myslím zbývá pouze jeden jediný jezdec freestyle motokrosář, který to tady všechno celé zpunktoval, vymyslel a už tam přijíždí, myslím, je mu 21 let. 187 cm výšky, tady je jeden z nejvyšších freestyle motokrosařů, které známe. Začal jezdit ve 4 letech, ne freestyle motocross, tím začal trošku později, ale nejmladším jezdcem světa s backflipem ve 14 letech to zvládnu. Je kamarád Travise Bastrány, kamarád Petra Kuchaře, který ho to učil, a je kamarád mnoha z nás, takže o to nás víc těší, že se mu takhle daří. Sice má hodně zranění, ale naposledy chodidlo, nárdní kůzky a takové další věci, on se léčí jako Terminátor, takže prostě zranění a ona hnedka se probere s tím, nebo poškrávanou helmu, nebo motorka ještě nastartovaná, na ní skočím. Samozřejmě starají se o něj celá rodina a přítelkyně taky, to tam musíme počítat. No a jeho tatínek, který fotí, ten je také tím, kdo to tady také punktuje, protože mají oba dva stejné jméno, tak já řeknu to jméno příjmeně. Můžete se oběma dvěma, protože je to Petr Pilník. Tady ještě probíhají dohody, kdo jak bude stávět, kdo pojede kolikátý a tak dále, ono to není úplně tak jednoduché se správně dohodnout, teď taky závodníci musí trošku zahřát ty své motorky, takže si budete prohlédnout, jak tady budou kolem vás projíždět. No a pak už půjde o to, kdo si vybere jakou rampu, kdo kde bude dopadat, kdo bude točit jaká salta, backflipy, nebo whipy, nebo supermany, nebo tady bude cliffhanger, nebo lazy boy, nebo ty tradiční skoky, jako je coffin, a sidewinder, alias spinwalk a takové další podobné záležitosti. A hned si dám 3. Že mu tam dává ještě nějaké brnění a helmu. Tady Kristýna, která si tady také rozjíždí. Ona má zkušenosti s motokrosem, je schopná předjet motokrosem dávat i plnou kluků. Jinak ve své kategorii je prostě jedna z nejlepších. Mimochodem je také tou závodnicou, která je mistryní České republiky v tom ženském dívčím poháru. Když dámy tak vyrostou, tak už se věnují jiným záležitostem, spíš obdivujou ty motokrosaře, ale když jsou ještě mladší, menší, 15 let, tak ještě třeba můžete začít. Ale tady za ním jde Nikolaj Ivanko. Tak tohle máme si vyzkoušeli, jaké ty rampy jsou. Mimochodem, tyhle rampy, je to takový ten americký shape, to znamená ten sklon, ten úhel, je takový, jaký se používá na rampách ve Spojených státech, když to v Evropě se jezdí na rampách, které mají trochu větší úhel. A vidíme tady heel flicker. Větší úhel a kluci na tyhle rampy americké nejsou zvyklí, ty ruští, čeští, jo, ty to zvládají všechno v pohodě. Tak a teď už to je na Petru Hlahovi, aby tam říkal
dost právě ty triky, co tady jestli budou dávat. Kristýnka Vítková zamávala, kolej technice hor. To první úvodní triky, potřeba trefit na pas, trefit ramku, aby to bylo všechno bezpečné a tohle je nejzidé. A vychváje, nevidím. A znovu tady dohlák. Zlostný. Ne, tak ten Bělík, Soráč, oni jsou červeně barva, omlouvám se. Teď je není Zlostný, tak je Čerčán. Tady tohle dvojčana, ne Zlostný. Tak dopadli tam dál, je tam opět Kristýna Vítková, tam má menší motorku, kratší rampu. A tohle byl one-hand. Tak tohle byl tady. Podání Michaela Jaredina. A znovu Pělík, a tohle byl červený. Podání Petipláta, už nám tady trošku ty triky začínají rozjíždět. Takže mi dopadli, kteří nechte vás tady hodně, to mají rádi. Podání Mika Ivankova. A Kristý pojďme za to na ramku. Co tam ale dál?